Čas prázdnin, to je doba dovolených a cestování často do hodně dalekých destinací. Je to tak, Češi mají stále více v oblibě exotiku, jenže s tou se také pojí rizika nemocí či povinná očkování. A jak letní cesty k moři přežít ve zdraví, to nám snad poradí epidemiolog Roman Prymula. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak mluvili jsme sice na úvod o exotice, ale pořád je pravda, že tou nejoblíbenější českou destinací je Chorvatsko. Tak mě zajímalo, jestli se dá lidově řečeno takhle v létě něco chytit i na Jadranu. Tak chytit můžeme lecos, třeba zajíce za ocas, ale dá se říci, že na tom Jadranu těch rizik není až tolik. V podstatě tam riskujeme, co asi nejčastější, šlápnutí na nějakého ježka, byť to Středozemní moře klimaticky je postaveno tak, že by tam ježci být neměli, ale protože tam ten povrch dna je kamenitý, tak tam skutečně jsou a to riziko je velmi časté, to znamená, doporučujeme nějakou obuv, když člověk vstupuje do vody. Jsou tam i různé exotické potůrky, jako pavouci, občas tam je černá vdova a podobně. Ale to, co je mnohem reálnější, jsou nějaké sexuálně přenosné choroby. Na ty bychom si měli dávat pozor také. To stejné, co jste říkal, nemyslím ty sexuální choroby teď, i když teda také, platí i pro Španělsko, Itálii, Řecko, to jsou taky námi velmi oblíbené země, které navštěvujeme. Je to tak, v těch evropských destinacích se nemusíme bát problémů s vodou, které jsou prakticky po celém světě a tady po Evropě máme skutečně pitnou vodu. Tady nemusíme se obávat, že bychom měli nějaké velké střevní problémy, kdybychom pili vodu z vodovodu klasicky, jinak po celém světě se doporučuje pít balenou vodu. No a to, co nám ale může třeba trochu zavařit, je ten samotný dlouhý pobyt na sluníčku. Tak dají se nějak třeba shrnout nějaké obecné rady, jak se v úvozovkách bezpečně chovat na pláži, aby nepřišla nějaká dehydratace, úžeh, úpal a tak dále, nebo spálení od sluníčka? Tak rozhodně, když začneme tou dehydratací, tak bychom měli mít významně vyšší pitný režim, než tomu je v dobách, kdy je podstatně nižší teplota. To znamená, měli bychom mít dostatek tekutin, abychom zabránili i vývoj nějakého šokového stavu, což je extrém už samozřejmě. To, co nás potká mnohem častěji, a zejména u těch neskušených cestovatelů, kteří přijedou k moři a hned první den se vystaví na slunci na hodinu a pak zbytek té dovolené léčí popáleniny, které tam v podstatě mají. To znamená, je potřeba to tělo nějakým způsobem zvykat na sluneční záření. Ty první intervaly by měly být minutové, skutečně několik málo minut a postupně to zvyšovat. A samozřejmě používat krémy, které mají vysoký ochranný faktor až 50 na začátku, kdy ta protekce je nutná. Spousta lidí také vyráží do Egypta či Tuniska, kde se ale občas dostaví nějaké střevní potíže, tak jak se na takovou dovolenou třeba připravit, aby jsme se právě obešli bez těchto nepříjemných komplikací? Egypt se v poslední době stává naší velmi oblíbenou destinací, ale říká se, že existuje takzvaná faraonova pomsta, což je ten klasický egyptský průjem, který je dán tím, že se vlastně dostáváme do kontaktu s jinými bakteriemi, než na které jsme zvyklí. Ne vždy je to životohrožující stav, ale je to velmi nepříjemné. To znamená, měli bychom, jak jsme si říkali, se vyvarovat pití vody nebalené, kde to riziko je samozřejmě x-násobně větší a měli bychom být vybaveni nějakým střevními dezinficienc, což jsou různé preparáty, které se snaží ten průjem tlumit. My v podstatě nemáme úplně kauzální léčbu, že bychom vyléčili průjem jako takový, ale když se podíváme na náš klasický preparát, jako je Endiaron, tak ten bychom si měli vzít, ale problém je, že zrovna v současné době není, takže do konce roku se s ním asi nepotkáme, takže můžeme aplikovat nějaký třeba Ercefuril, Elnitril, to jsou preparáty, které jsou srovnatelné, ale já bych apeloval na to, že by si lidé mohli vzít úplně klasické černé, takzvané živočišné uhlí, ten Carbsorb nebo podobné preparáty. Ty jsou velmi účinné, protože vytahují vlastně z našeho střevního traktu a strávicího traktu toxické látky a fungují poměrně dobře a jsou naprosto netoxické. A když bychom se ještě dostali do toho období před tou dovolenou, dá se nějakým způsobem eliminovat to riziko průjmu, třeba užívání nějakých probiotik nebo tak podobně? Nějaká prevence je možná proti takovému, řekněme, nepříjemnému průběhu dovolené? Příliš ne. My samozřejmě bychom měli
měli mít dostatečnou ochranou flóru, protože náš mikrobiom střevní nás chrání proti tomu, aby tam vlastně přišla nějaká cizí bakterie, ale ono se to úplně nedá dělat a většinou máme dostatečnou hladinu vlastně našich mikrobů, ale pokud tam přijde nějaký cizí, tak ji může samozřejmě nějakým způsobem prolomit, ale obecně u osob, které prodělali nějakou závažnou antibiotickou léčbu, tak tam to je dobré, tam probiotika mají svůj význam, protože jim upraví tu jejich bakteriální flóru, která byla vyhubena, i ta dobrá vlastně používání některých antibiotik širokospektrých. Ale pro zdravého člověka to velký význam. Pro zdravého člověka to význam nemá. Takže jste říkal, že si sebou máme do těchto destinací přibalit tedy minimálně to živočišné uhlí, anebo se můžeme spoléhat i na místní léky? Tak v Egyptě zrovna ta dostupnost léků je poměrně dobrá, zlé jazyky tvrdí, že v tuto chvíli je lepší než u nás, takže tam ty obavy nejsou takové, ale je řada zemí, kde ta dostupnost je mizivá a dále to, co jsme tady ještě neřekli, je, že před tou cestou do zahraničí bychom se měli očkovat tam, kde to buď je povinné, protože tam by nás nepustili, anebo tam, kde je to doporučené, kde to riziko je vyšší. Ano, na to jsme už chtěli právě navázat, že létáme i do exotických destinací, tak kde byste doporučil, nebo do jaké země byste doporučil, jaká očkování, nebo kde jsou vlastně povinná, což možná někteří my Češi ani nevíme. Tak ono, ta povinnost zase není tak častá, v podstatě hovoříme o žluté zimnici a celý ten pás kolem země koule má v podstatě povinnost žluté zimnice a zejména země, kde se bojí, že tam prostě bude ta žlutá zimnice importována, tak vyžadují na vstupu očkování. To očkování není dnes nějak dramatické, v podstatě stačí 10 dnů před tou cestou se očkovat s tamarylem a budeme potom kryti. Hovořilo se o tom, že jsme vlastně kryti jenom po dobu 10 let, ale dnes se ukazuje, že se příliš očkovat nemusíme opakovaně, pokud tam nejezdíme opravdu velmi frekventně. Pak ta povinnost je poměrně unikátní u meningokoků, kdy lidé cestující do Mekky, tak by do té Saudské Arábie měli být očkováni, jinak se tam nedostanou, jinak ta povinnost prakticky není. A pak to je otázka dominantně doporučovaných očkování, což je v těch zemích asijských, Jižní Ameriky, Afrika a podobně, tak to je břišní tyfus, kde se můžeme setkat s tímto klasickým střevním onemocněním a celá řada dalších, jako je vzteklina. Vzteklina je velmi zajímavá v tom slova smyslu, že se doporučuje, když jedeme do zemí, kde se chceme pohybovat déle než měsíc a ta vzteklina se tam vyskytuje a ona ta vzteklina, tak jak jsme si říkali, že my jsme zcela chráněni, že jsme vlastně země, kde vzteklina není, tak už na Slovensku po 7 letech se opět objevila, takže jsme vlastně obkrouženi státy, kde už ta vzteklina je, tak se to týká i nás. Mluví se také čím dál tím více o takzvané letní angíně. Je teď nějaké zvýšené riziko, že by nám tahle nemoc mohla znepříjemnit třeba část léta? To je otázka toho, že my se pohybujeme v prostoru, kdy na jedné straně venku je obrovská teplota, je tam 30 stupňů a pak řada lidí se snaží klimatizovat někde na 18 stupňů ve vnitřním prostředí a to je ta největší zhouba, ty teplotní rozdíly, které tam jsou, to znamená, pak může dojít k tomu, že máme takzvaně tu letní angínu a ono to souvisí i s tím, že když se napijeme velmi chlazených nápojů a vypijeme hodně, tak v podstatě takové příznaky máme. Epidemiolog Roman Prymula byl naším hostem. Moc děkujeme za rady na letní dovolenou a přejeme i vám hezké léto. Děkuju, nápodobně. Naschledanou.